Jak je to s tou sílou, která poutá člověka k člověku? V našem životě, kolik jí máme v sobě? A s kolika lidmi nás poutá? Kolik jí dáváme a kolik jí přijímáme? Mohli bychom se také zamyslet nad tím, jak život je tajemný a podivuhodný. Protože nikdo z nás, jak se říká, nevíme dne ani hodiny. A nemůžeme nikdy odhadnout předem, co jak bude následovat. Když se pak potkáme s někým novým, nemůžeme odhadnout ani třeba to, že jednou s tím člověkem budeme chtít žít po zbytek svého života. Jedna, dva. Já jedu? Já taky jedu. Dobrý den, zdravíme. Ahoj, ahoj, je to strašně divný tady stát, vůbec nevíme, co, jak to bude probíhat, protože jsme nikdy nemluvili pro tolik lidí. A je to hustý. Možná se někdo z vás už setkal tady s tím logem. A my se tak jako snažíme schovávat za to, nikde jako nejsme pod svým jménem nebo tak. A to je asi ten důvod, proč se schováváme za to. Za tady to. Dík za fotku, Ondro. Mám blíž jako mluvit to. Ale to je divný. Co dál? Já vůbec nevím. Tak nás představ. Jak to celý začalo? Tak musíš posunout fotku dál. Deep Production jsem začal já. Začal jsem v roce asi 2013. 12, bráško. Začal jsem v roce 2012. Asi takovou to klasickou, jak jako většina lidí došlo ke svatbě, dávala se mi teta, tak mě poprosila, nebo já jsem mi tak trošku dotlačil do toho, že bych zkusil natočit jako svatbu. A ono se to líbilo, tak postupně z těch tet a tak dál. Já nevím, jak to mám říct. No prostě Kuba byl student a potřeboval prachy, že jo? A jezdili jsme na skateu a první, co se naskytlo, tak prostě svatby. No. Aha, prostě, že jo. Takže tak jsme, tak jsme to začali dělat, proto to vypadá, jak to vypadá, že takový je to prostě masakr, no. Takový je to prostě rozlítaný, že jo. No, takže byla ta teta a tedy začal jsem prostě... Prostě sami tetky, no. Abych přeskočil. Kuba začal točit rok a začal to brát hodně vážně a docela to začal pušovat od té technické prostě stránky až prostě po
obrazovou, že fakt jako si vybudoval štáb doma, nakoupil techniku a jel to rok a dostal se za rok jako docela daleko, podle mě. Já jsem to sledoval ještě z pozice toho skejťáka, že jo. A pak mi prostě zavolal, když už neměl jako kdyby s kým točit, protože měl jako kamarády, asistenty. Já jsem vždycky chtěl, jako, jsem měl takový jako potřebu natáčet tu svatbu vždycky jako ve dvou. Vždycky jsem nějakému kamarádovi řekl, hele, pojď mi pomoct, budeš dělat jak kdyby tu druhou kameru. A jako ono to moc nefungovalo, prostě občas nemohl ten a furt jsem hledal někoho jako dalšího, až jsem narazil na Ondru. Takže jsme spolu skateovali a znali jsme se a... Takhle jsem se přidal a vlastně bylo to po roce, od roku 2013 točíme jako spolu, no. Ale byl to masakr, protože Kuba mě zavolal, že potřebuje jako na svatbu asistenta, říkal, už jsem viděl, že stočil svatbu jednu, druhou, tetce, že jo. A tak ať se prostě přidám, tak měl jsem auto já, Kuba neměl, takže to bylo na mě, já jsem z Prostějova původně. To bylo hustý, no, ten začátek. A Kuba říká, naber mě v 6 hodin, jdem prostě do Pardubic. No samozřejmě prostě Kuba stojí před barákem, volá nic, po třetí nic, že jo, a já jsem zaspal. Jo, takže takhle začala celá naše prostě spolupráce. Že jsem vlastně nepřijel na první svatbu. Jsem mluvil jednou, dvakrát, vůbec to nezvedal, já jsem prostě byl závislý v té době jako na jeho autě ve finále. A prostě ráno jsem vstal v 6, volám mu jednou, nic, říkám, ty vole, jak to udělat, jak se tam vůbec dostat, když... No tak jsem vzal svoje Punto, že jo, 1.9 turbo diesel a prostě jsem byl za 20 minut v Brně, v Řečkovicích. Jo, to byl jako masakr, tak jsme jeli a ženich nás měl čekat vlastně v Litomyšli, ne, v Pardubicích a on už nám měl jako naproti do Litomyšle, protože už byl fakt jako nervózní prostě. A jako bylo to v pohodě, bylo to nakonec jako v pohodě, protože byla to taková halus, no, nevím, jak to vůbec dopadlo už dál, ale jako první prostě jsme to dali, no. Jako nenatočili vůbec nic, ale nějak jsme to dali a od té doby... Jako popravdě... Já jsem ještě neměl zkušenost se svatbama, nevěděl jsem, že to je takové jako v podstatě hardcore, že jo. Já jsem si myslel, že tam přijdu, dám si pár koláčků, jo, udělám pár záběrů, prostě postavím to na stativ, zapnu to a jdu, jo. Jenomže prostě Kuba to bylo, ty vole, kde seš, to prdele, vole, tam je, vole, zvuk, tam je, vole, stativ, vole, tam je Ronin, vole, dělej toč, vole, už jdou, bude pusa, bude proslov, toto, no. Tak říkám na to, já seru, že jo, to mě nestojí za ty prachy, no, prostě. A... Ale jako byl to challenge, protože já jsem v podstatě v té době točil stylem, že jsem vzal jenom kameru a točil jsem. Že prostě nevěděl jsem, co je clona ani, co je vlastně závěrka, vůbec nic jsem nevěděl. A díky to mě brutálně vyškolilo, no. Takže prostě to byl takovej jako šok, ale... A mě to ani jako popravdě mě to takhle jako štvalo, že si to moc nedává, ale... Nechtěl mi zaplatit. No, nechtěl jsem mu moc zaplatit, protože to bylo jako na hovno na začátku. Ale Ondra tomu přidával jako něco úplně jiného, co jako je strašně důležitý podle mě. A dokázal s těma lidma prostě strašně dobře jako navázat takový ten fakt jako kamarádský vztah a by bylo úplně jedno, jako jestli to je taková clona nebo maková clona, ale prostě byl strašně v pohodě na té svatbě a ty lidi ho strašně dobře jako přijímali a tím pádem přijímali jako celé, jako nás. A byl tam dohromady. Prostě strašně dobrý feeling tím, že se s Kubou vlastně známe dlouho, prostě fakt jako dlouho, když jsme skejtovali, že jo, tak prostě on točil, já jsem skejtoval, tak proto jsem věděl, jako, že točí, tak se to nějak takhle jako prolnulo, ale tím jako to bylo v pohodě, protože když si vezmete asistenta, který ho neznáte prostě, tak jako je to prostě na prd. Jo, ale když je tam kámoš, tak řekne, on mi řekl prostě na rovinu, že jsem prostě debil, jo, že to prostě neumím a to si pamatujete, že jo, ale prostě, že tam asistent a neřeknete mu nic a jenom si mumláte, ježišmarja, ten to točí jako kura, musím zaplatit, no prostě tak jako to nikam se nedotáhne, no, takže prostě od té doby vlastně už je to od roku 2013 zatočíme jako ve dvou, takže prostě a tady je vlastně další slide, proč vlastně ve dvou, odpálíš to? Ne, odpalím, tak dám. To, jak jsem začal, vlastně to je o tom prostě, ten okamžitý feedback. Jako sám sobě člověk je samozřejmě jako kdyby soupeřem vždycky, když si uděláte fotku, záběr, tak si řeknete, jo, to je super, anebo ne, to jsem posral, ale prostě ten druhej vám to řekne jako tak na rovinu z té druhé strany, že to jako v
podstatě berete, že za tím přemýšlíte. Na začátku jsme se jako uráželi na sebe, to vůbec nevíš, ty jo, víš, jak, prostě, jak já točím a on vůbec neví, jak on točí. A takhle to prostě probíhalo, že, jako, že jsme spolu soutěžili a díky tady tomu jsme to jako dohnali prostě úplně nejdál. Ten vztah začínal tak, že to byl prostě boss, asistent, takže prostě šéf a podržtaška, jo. A prostě... A to tak nevypadá asi teď, no. Kuba skončil ve 4 a ve 2 včera, takže tady se to prostě promítlo, no. Já jsem si říkal, že to bude strašně v pohodě, že co budu mluvit, ale ty vole, nechodí žádný myšlenky. No a tam jde o to, že my jsme se dostali, což je jako kdyby jako rarita, na úroveň dva kameramani na stejné úrovni. Což jako většinou je jako hlavní kameraman asistent, ale prostě dva kameramani na stejné úrovni strašně dobře funguje. Jo, když prostě my jdeme, my třeba vezmeme jednu kameru a točíme oba. Jo, třeba u těch portrétů, jo, že my prostě necháme všechnu techniku, vezmeme jeden foťák a prostě jdeme dva. Jo, a prostě máme jednu kameru. Jeden řekne, ty vole, dobrý záběr, půjč mě to, že jo, teďka druhý, to je na hovno, dej mi to, já to natočím tady tak. A tak to prostě to pokračuje. Jako battle mezi náma dvouma. Jeden v podstatě battle, no, jasný, no. Ale, a, nebo to berem tak, že jeden prostě točí, druhý rozesmívá, jo. To nám taky v podstatě, hodně funguje. To je taky v pohodě, jo. Takže takhle jde udělat veselá svatba v podstatě. Že co? Že jde udělat takhle veselá svatba, že to rozesmějete? Jo, to je přesně tak, no. Co tady máme dál? Moment, se mrknu. Jo, že se doplňujeme. Jako ono je to prostě jak... pojď, to už dá. Ono je to jak řemeslo v podstatě, ale jako jak prostě děláte třeba státou chatu, jo, a teďka prostě on natáhne tu ruku a vy nevíte, co mu máte dát, že jo. Prostě on řekne, tak to kladivo, ne, ty vole, tak víš, co si myslím, co potřebuju. No tak tady to tak je prostě, jo, já prostě montuju Ronina, my bychom mohli jít na soutěž, podle mě, v montování techniky. Protože prostě nám řekne organizátorka za 5 minut je obřad a my úplně jenom foťáky v ruce, jako ty chlebíčky, aha, ok. Prostě za 5 minut máme prostě smontovaného Ronina, nastavenou clonu, prostě barvy, prostě všechno a stojíme tam, jo. Že, takže prostě, kdybych tam byl sám, tak ještě furt mám ty chlebíčky v té ruce. Jo, ale... Jo. A nebo dojíš. Díky, Honza Martinec nám udělal takovou backstageovku. A takhle my si vlastně kryjem záda, no, když prostě někdo něco vidí, druhý mu udělá zázemí, jako to je prostě strašně důležitý, protože když je tam člověk sám, přesně tak, to je ono. Honza Martinec, díky moc. To byla první svatba, že, minulý rok, to bylo hustý, no. A tohle vlastně máme od Elišky z Hongkongu, jednu profesionální, ať tady nejsme za úplný jako košťata, že jo. Takže prostě. Jaký jsou ještě ty výhody v těch dvou, moment? Počkej. Jo, chválíme se občas, jako. Prostě to potřeba i se pochválit, nejenom si prostě disit, že jo, a hejtřit, ale prostě chválit se, no. Takže prostě je to důležité, že prostě když udělám brutální záběr, jo, jedu a najednou slyším, ty vole, brutální, vole. A teď se podívám a Kuba, takže prostě to je úplně super, jako, to je fakt super, jako, podle mě. A kdybych tam byl sám udělat ten záběr, tak si v duchu říkám, jo, je to asi docela dobrý, no, ty vole. Tak jo, tak točím dál, jo. A teď, když ten člověk prostě nakopne, tak prostě se jede dál a pušuje se to prostě dál, jo. Takže to je vlastně... Tady k tomu, já jsem přemýšlel nad tím, že poslední dobou, nebo poslední 2 roky, se... Ani tak netěším na feedback, jak kdyby od té nevěsty, ale od toho, co mi na tom řekne ten druhý třeba. Jako co mi na tom řekne Ondra. A potom už je ten z 99% vždycky ty nevěsty jako spokojený, ale teďka přicházím na to, že je prostě strašně důležité ten feedback, jak kdyby od toho druhého. A no je to prostě v oboru, že jo? Prostě když jste prostě fotograf, že jo, tak nemáte pořád soudnost. Jo, a když prostě něco točí, on říká, prostě co to točíš, vole, běž do, prostě pryč, to je hrozný. A já řeknu, aha, máš pravdu, jsem se tady sekl prostě na jedné svíčce prostě 30 minut a oni už tam dělají něco jiného. Ale jako je to tak, že jo, on řekne, co tady děláš, prostě na to se vykašlí, venku se rozbíjí talíř, že jo. Prostě sice to nesnáším, ale natočím to, že jo, prostě jako. Ale prostě tady tak to je, no, že fakt jako... My jsme byli jako takový dva ambiciozní jako kameramani. Každý jako točíme aj mimo, že jo? A prostě teď si představte ty dvě jako umělecký ega, nebo ty
takový ty kameramanský ega, jo, a teďka jeden prostě točí a druhý jako má to dlouhý sklo úplně na hovno, že jo, prostě a chce to druhý sklo, tak prostě hej, půjčně to, já to mám prostě lepší záběr. A teďka prostě díky tady tomu, že bylo to těžký na začátku, my jsme se na sebe jako uráželi, protože já jsem třeba zestříhal svatbu, úplně šťastný, pošlal jsem to Kubovi, on, tyva, to je nuda, to zahoj, to je fakt strašný. Tak prostě se urazíte, ale prostě po čase jsme zjistili, že to funguje prostě, že to ego zahodit a jako samozřejmě vůči ostatním ne, ale prostě s Kubou to prostě takhle funguje a to je prostě ten důvod, no. Podle mě nemusí to prostě sedět každému, jo, že třeba, když vidím třeba Bůžková točí neuvěřitelně s foťákem v ruce úplně sama, to je zas prostě, to ona je prostě, to je pan umělec, jo, to je, ta si jede takovej styl, jo, ale prostě my jsme prostě chtěli to, a i prostě to felení, jo, na té svatbě, máte prostě někoho za zádama, jo? Když tam přijdu, budu mě totálně dojebaný den, včera se mě něco posralo doma, jo? Tak prostě tam sednu sám a budu sedět a budu na ty svatebčany jako kyselej, jo? A teďka prostě mě nakopne, no, takže takhle. Co tam mám dál, kámo? Takže to nejdůležitější, no. To je asi to nejdůležitější. My jsme seděli před včerejškem nad tím, co tady budem říkat. A říkali jsme si, proč nás sem zavolali, nebo toto, že my jsme si nemysleli, že máme co předat prostě, jo. Že v podstatě děláme to asi 5 let, ale nějak do toho pušujeme brutálně jako 2 roky, že, nebo jako dobrý, jako brali jsme to vážně, že jo, ale prostě byl to nějaký jako záchytný bod, mně připadlo, jednu dobu, jo, že prostě udělám svatby dobrý a pak jdu dál a budu ty vole slavnej režisér, nebo prostě nějaký jako kameraman něčeho, ale prostě zjistili jsme, sedli jsme si k videu a říkám, ty vole, proč nás tam zavolali, co tam těm lidem budeme vůbec říkat, jako, co je zajímá, prostě, co my děláme, takový 2 fratci, prostě, nebo, jako, koho to zajímá, že jo. A pak jsme si prostě sedli k tomu videu a vzpomenuli jsme si, jak jsme to točili a proč jsme to točili a zjistili jsme prostě, že my dáváme normálně do jednoho záběru kompletně všechno, prostě, co jsme se naučili za těch 5 let, jo, že prostě, my pracujeme, to je prostě taková umělecká improvizace, nebo to z nás vypadlo, když jsme se na to dívali, jo. Prostě tady tohle souvětí, nebo co to je. A prostě vy přijdete prostě na místo, jo, a teďka to je jak prostě, viděli jste Ironmana, ne, někdo, prostě to je jak Jarvis, jo, přijdete, teďka se tady zaplne, tady clona, toto, teďka světlo, prostě protějška, teďka barva, prostě toto, a teďka všechno se to tam promítne a vy to s tím musíte prostě pracovat, že jo. A teďka uděláte, já nevím, třeba vidím okno, tak prostě z ničeho nic musím vidět kompozici, teďka musím vidět úplně prostě třeba siluetu, jo, lensflare tam zapojím, úplně, jakože strašně moc věcí dávat dokupy. A my pak chodíme úplně jako vysátí z těch svadeb, že v nedělu, ať je to pohodová svatba, jak chce, tak my jsme úplně v hajzlu, prostě v nedělu, ale úplně prostě, že fakt my se tam jak psychicky, tak jako fyzicky to prostě do toho dáváme úplně všechno. A to je asi jako ono, no, podle mě. Jako celkově, a i prostě jak tady říkal Martin Cigánek s tou hudbou. Já jsem naposledy vybíral hudbu týden v kuse prostě. Jo? A to je prostě, to je tak ze vším. Oni to prostě, já to nedám, když tam není ten, když to tam není. Jako, když to tam necvakne, ne? Tak znáte to, prostě, když to tam přeblikne, nebo jak to říct. Ale prostě jsme dříči, no, asi. Prostě my na těch svatbách dřem, jako, když to vidím, tak to nenatočím, aby to bylo. To je ono, no. Že prostě nejde mi o to, aby to prostě jenom bylo natočený, ale chci, aby to prostě bylo dokonalý po všech stránkách, jo. Že prostě, ať to má prostě kompozici, ať to má prostě nějaký světlo, ať to má úplně všechno prostě. A tohle chceme promítnout do každého záběru prostě. Já bych chtěl, aby každý záběr, samozřejmě, že to nejde vždycky, že jako kdyby ten obsah je úplně nejvíc, ten je úplně nejvíc, samozřejmě. Ale ještě i ten obsah trošku posouvat. Přesně, přesně ten, a i když je ten obsah a mám možnost, tak z toho vytěžit úplně maximum, jo? Že prostě když je ten obsah úplně jako brutální a já mám možnost tam prostě ještě zapojit stromeček prostě se sluníčkem, tak to udělám, jo? Takže prostě nespokojíme se s něčím jiným a já jsem si to tak jako říkal, já jsem začal taky, že i fotit, tak já bych chtěl prostě, aby každý jako záběr byl jakože obraz, prostě mi to tak připadne, jo? Nejenom prostě natočit, že tam bude hloubka, super, jo, je to natočený, prostě dali si pusu, ale prostě tam něco zapojit, já nevím, prostě třeba dát je do prostřed slavobrány, přes ruku, jo, prostě přes lidi, jo, nebo tak, takhle prostě, jo, takhle přemýšlíme a toto jsme chtěli předat, já nevím, jestli vám to něco řeklo. Snažíme se trošku vnímat ten vztah mezi
těma dvouma, tu jejich lásku mezi něma. Jo, ještě máme tak napsaný, jsme zapálení. Takže jsme do toho zapálení, jo. A to je všechno. Dobrý, to je třetí bod. No. Jo, a to bylo, to bylo jakože k tomu, no. Takže máme taky pěkný fotky od Ondru Valu zase, děkujeme. To je od Ondru Valu, díky. Ondra Vala. No a takhle my felíme prostě, jo. Že ono prostě občas je potřeba jako vzít jenom ten foťák do ruky a nic k tomu nemít a udělat nějakou halus, že jo. Prostě, já sedím tady vzadu na kameňu a pozoruju a říkám, tam udělej to. Ale prostě je to potřeba, no, takhle jako občas prostě jako z té komfortní zóny mě připadne, jako, aby to bylo prostě dobrý. A můžu se zeptat, jako, že ty kamermani vždycky chtějí od fotografu, aby je vyfotili takhle prostě, jo? A dali jste někdy nějakému fotografovi nějaký záběr, kde on pracuje třeba, vrátili jste to někdy? Ne. Jako fotka je v pohodě, to pošleš a je to, ale co mu pošleš, jeden záběr? No je to takový, nějaký to úsek stříhat, toho, víš, jako... No tam jde o to, že my se prostě jako vesereme do toho záběru, tak proto tam jsme, že jo? My se tam neměli být vždycky, jakože tak to prostě je, no. Ale vím, o čem mluvíš, ale ještě jsem na to nebyl jako prostě jako upozorněnej, že bych udělal, že bych někomu něco... Každý kameraman ti řekne vždycky, ty jo, tak pošli mi něco, že jo, jako... Taky stačily třeba 3 sekundy, když jsem v záběru, že? Jo, chtěli jsme k tomu ještě říct, máme tady přichystaný 2 videa a podle nás jsou jako kdyby každý jiný. My, to je ještě jedna věc, co jsme si ani nezapsali, ale jde o to, že prostě my jsme furt cílili, že chceme nějaký rukopis. Jo, že prostě, když jsme hledali rukopis těch našich videí, jako říkali jsme si, ty vole, všichni mají, všichni kolem nás, prostě to poznáš podle toho videa, když se na to díváš, kdo to točil a strašně jsme hledali, jak kdyby takový ten otisk toho, kdo toho daného autora vždycky. Přesně, prostě jako, když si podíváte, jako... A hledali jsme to u nás a říkali jsme si, že to prostě nemáme a že nechápeme, jako proč a jak to vlastně udělat. Přesně, toho. Že to prostě nemáme, jo, že já si říkám, tyhle, musíme to sjednotit, jako prostě buď budeme točit jenom s Roninem, nebo jenom z ruky, nebo ze stativu, nebo bez stativu, nebo jenom z drona, nebo ne z drona, prostě když tam bude dron, tak už je to na hovno, protože už nemáš ten rukopis, ty jsi to tam přidal. A pak jsme vlastně přišli na to, že my se brutálně jako přizpůsobujeme té svatbě, jo? Že prostě máte svatbu na zámku, tak tam nevytáhnu ruku a budu tam točit prostě jenom jakože v takový jako prostě v takový jenom umělecký věci, jako prostě kompozice, ale prostě udělám to taky sterilní, technický, víc jako... Já to takový víc jako reklamu na tu svatbu, protože čekáte, že ty lidi už podle toho, jak jako poznáte a kde mají tu svatbu a jak vystupují, tak... jsme se naučili rozpoznávat, jako, jak k tomu přistupovat, k té, jak to vlastně, jako oni by chtěli tu svatbu, jaký jsou ty lidi a jak by chtěli jako dostat výsledek z toho videa. Protože asi pan manažer, ty vole, nějaký velký banky, který má svatbu na zámku, nechce úplně nějaký jako takhle rozlítaný záběry. Taky artíček, no, je to. Prostě to jsou takový ty záběry z Ronina, zpomalený, dlouhý, všechno. Všechno krásný prostě. No, jakože prostě, ale nás, jsi si říkal prostě, že to potom není poznat, že jsme takový jako neumělecký, nebo já nevím, jak to říct, že jo, každý chceme být jako asi nějaký umělec nebo něco. A pak jako si říkám, ty vole, to je právě výhoda, že jo, prostě, a i kvůli kreativitě prostě. Jednou si řeknu, tak ty vole, tady Bentley prostě, tak vezmu toho Ronina, vypotím tam krev, abych prostě tam udělal záběr, jo, na tu čelní prostě, co to je, čelní, co? Maska. Masku prostě, kapota. Že jo. A jako udělám to fakt krutě nějak, jo, technicky, jak prostě nějaký výrobní video, ten záběr prostě, a prostříhám to dobrý nějakýma lifestyleovýma záběrama. A nebo přijedu na nějakou svatbu, kde to je... To bych možná nechal ještě a postil bych příklad tady toho videa. Jo, tak... A proč je to pošunutý? Máme to pošunutý trošku doprava, tak... Celý to video prostě, a od začátku. No. Marriage is a gift of God in creation, through which husband and wife may know the grace of God. It is given that as man and woman grow together in love and trust, they shall be united with one another in heart, body, and mind. The gift of marriage brings husband and wife together
in the delight and tenderness of sexual union and joyful commitment to the end of their lives. No a prostě tohle je vlastně jako kdyby ten typ prostě takové té velké honosné svatby, kde prostě jako my uvážíme, že to prostě natočíme tím stylem, jak jsem říkal. Jo, prostě s tou větší technikou, víc jako, nechci říct precizně, samozřejmě, že po každý jako točíme precizně, jo, ok, ale prostě takový jako
prostě víc technický, no. Já nevím, abych to úplně se sebe vyblul, ale prostě viděli jste, uvidíte ten rozdíl. Prostě tohle, tady na tu svatbu, co bude, jsem přijel, v podstatě jsem to točil sám, protože jsem měl úplně neschopného asistenta a točil jsem to celou dobu z ruky, prostě. Já jsem tam nebyl. To tam nebyl on, jo. To tam. A točil jsem to z ruky bez ničeho, prostě. Neměl jsem monitor, neměl jsem prostě žádný rig, neměl jsem fakt nic. Měl jsem prostě jenom foťák v ruce a tam to nějak prostě sedlo. Takže já jsem mu psal ten den a došla mi SMS-ka, ty vole, dobrý, dávám zmrzlinu v bazénu. Tak a vzniklo z toho tohle. My lidé už jsme takoví, že stále něco, ale především někoho hledáme. Toužíme po někom, s kým bychom prožívali každodenní drobnosti. Hledáme člověka, se kterým se rozumíme. Partnera s touhou pochopit mnohé z toho, co cítíme, a s uměním přijímat okamžiky, které mu darujeme. Zdaří-li se nám to, tak můžeme mluvit o nevýslovném štěstí, jenže tak vzácné a tak křehké. Tak
jestli jste poznali ten kontrast, nebo ne, nebo ne, mně to prostě připadne, jako kdyby to dělal někdo úplně jiný, jo, že prostě, že bych si to nespojil, jako kdyby ty dvě videa. No a to prostě jako byl první problém, ale pak jsme si to vzali jako výhodu, takže tak. Mám ještě 20 minut, co budem dělat. Já nevím. Jo. To je prostě náš poslední, jako, co chcem předat, že vy prostě na těch svatbách, jako, prostě ta profesionalita musí úplně bokem. Začátek to je super, že jo, napíše vám prostě e-mail, pošle se prostě smlouva, ceník, toto, to je všechno super, ale od té je zkusky... Je dobrý být profik, když se podívá, prostě vezmeš ten hledáček a díváš se do toho a v té době buď profik, a když si dáš dolů tu kameru od sebe, tak pak musíš být kámoš, nebo prostě jako strašně v pohodě. Přesně, přesně, to je dobře řečený, že prostě, když mám jako kameru prostě točím, tak seš profík, ale jak ji sundáš, tak prostě profesionalita jde prostě stranou. Celkově přístup, jo, my přijdeme na svatbu, jakože vykání, nezna, jako to nepřipadá v úvahu, jo, to prostě, ať ty lidi vypadají jakoliv, tak jim řeknu zdar, prostě, to je jedno, prostě fakt, ale jako to je potom... Jako když jsem začínal točit prostě s Kubou, Kuba už to měl jako, už byl jako ostřílený na těch svatbách a já jsem začínal točit a říkám, ty vole, mě to je blbý je točit, prostě dívej, oni tam jí, prostě aj točím, prostě co to je, jo? A pak jako mě to už je jedno, prostě já tam stoupnu, prostě točím, usměju se na ně, prostě oni se usměju na mě, mám záběr a jdu prostě, jo? Takže prostě je to takový jako, tohle musí jít prostě pryč, jo? Začne to prostě smlouva, že jo? Nějaký ceník, e-mail, smlouva a na schůzce už to musí být úplně jako bez nějakých jako ostychů, nic, protože vy se stáváte jako kdyby tím hostem na té svatbě. Jo, prostě mně se stalo, že jsem si potykal s tatínkem, jo, pokecal jsem o tataráku s babičkou, prostě, jo, a takové věci. A toto prostě podle mě jako kdyby to gro, jak získat ten nejlepší obsah, protože to je jako, když přijdu a budu prostě, přijdu tam, dobrý den, já jsem prostě kameraman, jo, a prostě jako budu tam jako nějak, třeba u těch portrétů budu stát a prostě chtít od nich, ať něco udělají, tak to je prostě na prd, jo, já to prostě musím vytvořit atmosféru a to je právě super, když jsme dva, tak my máme mezi sebou prostě takovou atmosféru a tu atmosféru předáme prostě, jako kdyby ty lidi, my to prostě nakazíme, jo, prostě děláme s nima srandy, jo, jako takový icebreak občas, co tam padne, to je masakr. Prostě, jo, takový keci, že občas jako jsme se báli, že nás nepoberou ty lidi, ale pak přišel e-mail, že dobrý, tak říkám, uf, pohoda, jo. A o tom to je? Nebo jako prostě... Být v pohodě. Být v pohodě, no, na té svatbě, to je... prostě... To tak, no. Ondro, dík, taky... Ej. No a prostě s těma lidma se bavit, jo, nic. Užívat si to s nima, jo. Jako ne, že se tam prostě s nima sundám, jo, skončím tam prostě někde v rohu večer, jo, to je prostě to ne, jako to úplně jako občas ne, ale... Už ne. Občas nějaký trolling nebo tak, ale prostě jako nemůžete od nich chtít emoci, protože vy chcete fotku. Vy musíte tu emoci vytvořit, podle mě, jo. Tohle je podle mě jako kdyby to gro. Když já přijdu prostě na ten portrét, tak dobrý, uděláme si nějaký pěkný fotky, tvař se prostě vážně, dělej si, co chceš, ale potom chceme nějaký jako upřímné emoce, tak jim prostě, tak já typkovi řeknu, ty vole, to by to sluší v tým sluníčku třeba, já nevím, jo, prostě. Nebo takový blbej kec, jo, a prostě, a když je to traplý, ten člověk se zasměje, nebo jako já nevím, jo, že prostě takový prostě kýdy tam lít, jo, nebo... To je jako... Nám se to osvědčilo, jo, prostě z naší neprofesionality jsme si udělali silnou stránku v podstatě, jo, jako ono to zní blbě, my jako, že tam před chvilkou říkám, že dřeme jak hovada a teďka, že jsme prostě hulváti, ale prostě ono je to všechno dohromady, jako já vím, že to je hodně na jednoho člověka tohle pobrat, já říkám, že prostě jako svatba je docela krutý řemeslo, protože jako fakt to není prdel prostě, jo, že... Protože jako je to strašná škola, ne? Já v sezónu točím svatby a mimo sezónu prostě točím všechno ostatní. Jo, prostě jak hudební klipy, nebo v Kuba točí prostě brutální jako takový ty roboty, jak jsme výrobní videa a prostě je to strašná škola. Já mám prostě už nachystaný tady 6 baterek, prostě tady kábel, tady druhý sklo. Teďka stojím prostě na tým place a nikoho nepotřebuju.
Jo, a když jsem točil třeba, my jsme točili spolu mimochodem, tak se chci tady pochlubit, 48, znáte to? To je prostě soutěž mezinárodní, kde si v pátek vyberete téma a v neděli máte odevzdat prostě film krátkej. A my jsme tam vlastně byli spolu a všichni tam byli jako kdyby produkční z filmu, jako kamarádka, herci a oni furt skuhrali a my úplně jako úplně v klidu prostě. Ty svatby vás vyškolí, oni na nás je, vy jste prostě svatební tí, vy tomu nerozumíte, vy jste svatební kameramani. Jako jsou to kamoši, tak proto mi to tak řeknou, že jo. Ale prostě podle mě ty svatby, jako někdo to bere jako méně cenný, podle mě jako v takových těch famu, nebo tady toto, jako mám takový pocit, že když někde řeknu, že točím svatby, třeba prostě na Stalinu, když si jdu zaskejtovat, tak jako se na mě podívá, já ty točíš svatby, ty vole, víš jak, jo, prostě, ale je to fakt strašná škola, jo, já si prostě pusou ohnu monitor, jo, druhou rukou si vyměňu baterku a čtvrtou rukou prostě si zapojuju kábel prostě od monitoru. A to prostě, na to lidi nejsou zvyklí, oni jsou zvyklí, že jim to někdo nasvítí prostě zleva, zprava, jo, a teďka tam máš prostě nějakou kolejnici a jedeš. Ale prostě tohle všechno obstaráváme, jako kdyby my samotní, jo, že prostě, že tak to prostě s náma funguje. Je tam ještě něco? To je naše logo. Tak mi dám radši točit, než něco povídat. Kdybyste se báli zeptat, tak se nebojte, já nevím. Čau, kluci. Dobrý den. Musím říct, že teda vás poslouchám. Jste absolutně moje krevní skupina a mám pocit, že jste mý kámoši 10 let aspoň. A to, co děláte, je fantastický. Já tady nejsem fotograf ani kameraman, ale cítím z vás obrovskou energii a to je přesně ten důvod, proč na ty svatby asi většina lidí z nás jezdí. A chtěl bych se vás jenom zeptat, protože když jsem se podíval na ty videa, tak tam bylo něco, co mě asi vás všechny trošku překvapilo. A to byl ten černobílej záběr, který mě z začátku trošku vyrušil, ale zároveň jsem si vzpomněl na to, co jste říkali, že jste hledali nějaký rukopis, něco, co když se kdokoliv podívá na video a řekne, jo, tak to dělali kluci. Je to, vzal jsem si to správně, pochopil jsem to správně, nebo je to jen nějaký pokus, protože mi to přijde, že to je velký risk, mimochodem. Třeba to jako nikdo tak necítí. Já jo. V tom videu. Přesně tak, no. Já jsem to teda ještě nikdy neviděl. A já třeba černobílou úplně miluju, já jsem udělal hodně věcí jako čistě černobílý a strašně rád to tam zapojuju. Jako občas se to nehodí. Jako zkouším a někdy ten záběr vypadá líp černobílej. A jako chcete to držet tu linku, že v každém videu prostě bude minimálně? Ne, vůbec. Ne, bavili jsme se o tom, že prostě když to cítíš, tak to tam dáš, když to necítíš, tak to tam prostě není v tom videu. To je úplně jedno, víš co, to máš prostě, baví tě ten záběr, je to detail, ale taky je super, že třeba v tým showreelu máme záběr, který je rozmazaný prostě, jo. Dáš ho do černobílého, zašumíš ho. Když to posereš, tak prostě dáš do černobíle. Tak přesně, když posereš expozici. Hele, takže jestli to mám přeložit vaším jazykem, vám to vlastně úplně uprdele teda. Tak já to tak cítím a dám to tam, je mě jedno prostě, okay. jestli to prostě jako je v nějakým kodexu nebo ne. Jako jestli to funguje podle mě, tak to prostě funguje, no. Dobrý, díky. A ještě, ale jako popravdě musím říct, že v životě se na to ještě nikdo neodkázal. Jsi úplně první celkově. Mně nepřípadne nějak divný tam dávat černobílý jako záběry prostě vůbec. Já jsem to ještě se s tím jako nesetkal, že by to někomu bylo divný. A což je jako ne, jenom zajímavý. Se na to ptám. Myslím, že s Honzem jsme tady jakoby se nad tím pozastavili a třeba to cítí tak podobně i někdo jiný. Jasný. A tak když si vezmeš prostě fotografové, mají vždycky občas prostě černobílou fotku. Tak proč nám nedopřeješ mě tady černobílej záběr? Ale to mně přijde jiný. Ne, už ne, díky. Radši ne. Další dotaz je, jako používáte techniku a co výsledku předáváte? Jak dlouhá videa dáváte? Tak to možná. Točíme na Sony. Sony A7S2. Máme asi nejraději vždycky 35 od Sigmy a tady je ten náš takový nejvíc favorite set a tak máme všechno možný, já nevím, jo, tady 70, vlastně 200 a jako na Sony točíme. Jo. A v čem stříháte? Stříháme v Adobe. Premiere. V čem kolorujete? Taky v tom. By to no ještě k té technice, že to prostě, my jsme, jako, to třeba Kuba je na tom úplně super, já prostě úplně mimo.
Ale ta technika se řešila strašně dlouho. Začínali jsme na kanony, pak jsme přišli na GH4, protože přišli jako se 4K, tak jsme se všichni posrali ze 4K, že prostě obrovský rozlišení, ale prostě má to malý čip, takže to je takový jako, já nevím, já prostě jsem si na to nějak, jako na začátku to bylo super, měli jsme jako fakt krutý videa, jako, jo, prostě 4K, teďka ten slow motion, ten 120 snímku, takže to bylo jako takový jako masakr. A potom přišli Sony a podle mě, tam už není kam se pohnout, jako tam už je jenom o obsah prostě. To je prostě full frame 35 mm čip, který má fakt super světlo. Ve všech jako kdyby testech je to prostě low light king, prostě se tomu říká. Já nepotřebuju prostě světlo v podstatě, já pracuji jenom s přirozeným světlem, takže u toho bych jako zůstal. Tak jenom takový poznatek. Skvělý. My jak jsme si volali před festivalem, tak vy jste říkali, že techniku neřešíte, ale vlastně současně řešíte tu nejlepší možnou, protože máte to nejlepší, co vnímáte, že existuje. Veme si to nejlepší, co na trhu a s tím něco dělat. To je přesně. Myslím, že poslední otázka je úplně úžasná. Jak rozsekat lidi při focení, točení malých skupinek? Potřebuji inspiraci. Tam si odpočinem vždycky. Tam prostě necháme fotografa a dáváme si chill. Prostě to je super. Já to mám rád skupinky, že jo? To je dobrý. Neděláš. A nevím, ty skupinky se dá dělat podle mě průběžně celý jak kdyby ten svatební den. Nevím, proč se to dělá, takže jako teď jsou 2 hodiny na skupinky. Proč ty skupinky nevytvoříte 10 večer třeba? Možná jenom kdo z vás rád dělá skupinky z fotografů? Ale ono, že skupinky, prostě já nevím, u nás jako, my jsme se s tím setkali, ale jestli jste viděli v tým francouzským videu, je super, když jsou ty družičky všechny stejný, prostě, tak to je fakt dobrý, nebo ti grooms, mates, jak se to je český, super, svědci, sveláci prostě, tak jsou prostě nějak sladění, to se mi strašně líbí, tak ty skupinky jsou super, protože oni dělají blbosti, že jo, jsou to kámoši, tak tam je to dobrý prostě, no, ale prostě, když je tam všecko, tak je to takový, no, nuda. Jako natočené skupinky jsou podle mě úplně jako nevím, jak jako zlomit. Ještě jak dlouhý videa děláte, to jste neřekli. Jo, děláme tady takový ty klipy, to je, nevím, 3 až 6 minut podle toho, jak vychází ta písnička. A pak děláme k tomu ještě dlouhý video a to je zhruba 20 minut až půl hodina. Možná, jo, určitě. Já bych měla dotaz, jak jste se dostali do Destination Weddings, co vám nejvíc pomohlo? Eliška Fischerová, fotografka, která nás párkrát doporučila a jednou to vyšlo. Na Bali si nás našli vlastně s Ondrou, to si nás normálně našli. A Hong Kong jsme točili stylem, že jsem jim točil svatbu v Praze, takovou prostě, takový to tajný prostě ve dvou lidech. A oni, že budou mít tam, říkám, to já jedu, že jo, tak jdem. A prostě... Takže jsme tam jeli, jako to bylo hustý, oni měli 2 svatby za jeden den prostě, protože měli tolik lidí, že by to tam neměli. Úplně na to spíš jako čekáme, že to nějak jako přijde. Nevím, jak to dělat, jestli máte nějaké informace, tak... Tak, čus.